já vás vítám v pořadu Móda bez mola. A jak za mnou vidíte, tak celý dnešní díl si budeme povídat o kolekci značky Monary. Ty pozornější z vás si všimli, že na www.legabriela.cz jste ji našli už společně s bundami. Právě proto, abyste si ji mohli prokombinovat a koupit dohromady, ať zbytečně nejezdí x balíků. Ale je mou potřebou vám ji představit. Už proto, abyste věděli, jak kombinovat tyto nádherné barvy, třeba je už v šatníku máte a nevíte, jak s něma, tak jsme tady od toho, abychom vás inspirovali, abychom vám ukazovali něco jiného, nebo možná něco, co už znáte. Každopádně, abyste se uvolnili a užili si nějaký čas pro sebe, protože je čtvrtek. Pojďme na to. Za mnou vidíte, že kolekce je postavená v podstatě na třech barvách, a tou je ledová růžová, šedá, a za mnou je taková nádherná burgundy, jako byste se dívali do vína přes do světla, jako by přes to víno a točili s ním červené víno, k zimě patří. Mnoho z vás miluje barvu burgundy, takže i ta se tady objevuje. Proč zrovna tyto barvy? Já jsem za ně velmi ráda, protože ledová růžová nasítí obličej ze spoda, vyhladí vám mimické vrásky a i když jste nespali celou noc, tak to vůbec na pleti nepůjde poznat, protože ona prostě umí zázraky. Zároveň je to ženská barva, jemná, čistá, luxusní, sofistikovaná. No a můžete pomocí růžové zjemňovat například černobílé variace, jako mám na sobě já tyto kalhoty, tak když si dáte nahoru tu růžovou, tak trošičku zjemníte jinak silný kontrast černé a bílé. Můžete ji kombinovat právě s šedou, která je velice, velice krásná. Je to taková ta střední šedá, ani holubí, ani moc tmavá antracitová. Takže výborný základní prvek do šatníku. Tam už se dá velice lehce kombinovat. Ta šedá je hodně variabilní. Ať už ji dáte k žluté, můžete ji kombinovat s tmavě modrou, s touhle lehce růžovou. Pro někoho bude krásná i kombinace s burgundy. Někdo řekne, ne, do toho už bych nešel, ale taková čistá kombinace, tak je z ekry, jo, slomenou bílou, je pěkná i harmonická šedobéžová kombinace, takže těch kombinací je spousta, spousta. Monary nám teď předvedlo právě kombinaci šedé a růžové, která je nabita optimismem a moc krásnou energií. Takže komu se líbí, kdo má chuť, tak si kupte tento kousek. Vždy, když si ho oblečete, tak myslím si, že ta energie půjde krásně ven a možná se v nás objeví víc laskavosti a víc klidu a lásky sama k sobě, k ostatním, k dětem, k partnerovi, k rodičům, protože je potřeba jít dovnitř, k sobě. A třeba v té růžové. Jak vidíte, tak jsou šedé s výrazným lampasem. Já vám ho takhle přiblížím, on je celý vykamínkovaný, ale o čem chci tady hlavně mluvit, tak je to, že ta přední partie té nohy, určitě jste si všimli, že je to jakoby takhle posunuté trošičku, tak ta přední partie nohy je užší a ta zadní je jakoby větší. Proto, aby ten lampas nebyl úplně na boku, ale on bude trošičku posunutý v přední partii a tím pádem vám noha co takhle smrskne, takže trošičku budete působit hubenější, kdo chce vypadat vyšší, tak tyto lampasy jsou výborné. No a právě proto si to pak mohou dovolit i ženy, které třeba chodí jenom v černé a chtějí to už změnit v černých kalhotách a chtějí to změnit, tak doporučuji tady tyto kalhoty, které tu nohu stáhnou. Jedna věc, která mi teď úplně napadla, berte si velikost menší, než jste zvyklé. Jestliže máte rády hodně slim, tak o dvě velikosti, jo. Kdo zná Monary, ví, jak to chodí s velikostma. Já mám na sobě velikost 34, takhle se vám otočím, ať to vidíte. Je ten svetr volnější. On takto má být, ale ne každý to má rád. Takže kdybyste ho chtěli mít takto, tak já bych si musela koupit 30. Když máte 38 a chcete ho takto, tak si kupte
34. Takže posouvejte ty velikosti trošinku, jakoby menší si prostě kupujte jednoduše. Abyste při rozbalování balíčku byli nadšení a nesklamaní. Tento svetřík mnoho z vás má v černém odstínu, co si pamatuji, a je výborný, protože je bavlněný, má asymetrii v podobě těch kamínků, to znamená, i když budete mít velikost třeba 40, tak ta růžová nebude přidávat, protože asymetrie je na jedné straně a jenom na jednom rukávu, takže ten pohled se rozrastuje. Návrháři u Monary jsou velmi chytří. Výborná lodička, která dodá na ženskosti. Pamatujte, lodičkový výstřih je vždy symbolem ženského prvku. A když se podíváme, co je symbolem třeba trošičku z toho pánského šatníku, takže kdo nemá rád až tak úplně ty lodičky a takovou tu jemnost, ženskost, tak tady vidíme, že už je to trošičku rychlejší svetřík, takový ostřejší, přesto zůstává v ledové růžové. A tohle není rolák, on je to vlastně stojáček, který je zvednutý a vy si ho pak můžete pomocí dvou šňůrek stáhnout ke krku. Je to dobrý kousek pro ženy, které nerady nosí šále, šátky v zimě, tak tady to poslouží jako ochrana toho krku proti zimě. Ještě jedna věc, kterou bych vám u tohoto svetříku ráda řekla, je tento dvojitý lampas vykamínkovaný na rukávu. Ono je to jemňounké, ale zároveň to tam má svůj význam. Jaký? Jednoduché. Některé ženy mají silnější paže. Když máte silnější paži a dáte tady vlastně dvě linky, tak vy opticky trošičku stáhnete dovnitř. Takže žena, která třeba i tím trpí a má toho mola v podobě těch silnějších paží a trápí se s tím, netrapte se, pořiďte si svetr, který tu prostě vyřeší a najednou je to jedno, jo. A nebo to může být jedno hned, záleží, jaká fáze vás čeká k odstranění nějakých těch vašich věcí, které si myslíte, že máte, ono je máte. Takže stačí lampas nebo nějaký efekt na rukávu a ta ruka se trošinku zúží, tak jako si dělá, pomáháme lampasy u kalhot. Musím vám ukázat tohleto, protože z toho jsem nadšená. Je to svetr, který má náš oblíbený tunílek dole ve spod, má lodičku, ale někdy vám vadí odhalené tyto partie, tak tady návrháři zvolili takový pěkný, zajímavý nebo zajímavé řešení a to v podobě vykamínkování této partie. Kdy to vypadá, jako byste měla nějaké tílko pod tím kamínkové nebo něco takového. Velmi hezky sedí, jinak je čistý, minimalistický, nic na něm není. A je to výborná volba pro ženy, které chtějí tahat pozornost k obličeji. Ať už mají větší poprsí, nebo třeba příško, nedokonalost někde v nějaké partii a chtějí tu pozornost táhnout nahoru, anebo se jim to jenom líbí a prostě se zamilovali, tak je to správná volba právě tady pro tyhle ty svetříky. Ať už volíte tu šedou nebo růžovou, obě dvě jsou překrásné. A z toho panelu si ještě ukážeme tento color blocking. Color blocking je slovo, které nám říká, že jsou tam dvě a více panelů barev. To znamená, máme tady panel šedé, panel ekry. Prodloužíte si tím nohy, když zvolíte kalhotu ve světlém odstínu, ukážete horní partii a rozšíříte ramena díky tady téhleté lince, která vlastně, ta lurexová vsadka, která tady je, tak ona krásně rozšíří horní partii ramen. Takže kdo chce rozšiřovat ramena, tento svetr je volba číslo jedna. Nádherný kousek. Vše se dá samozřejmě kombinovat a vy jste to viděli, i my jsme to vlastně kombinovali s těma kovovýma bundičkama v minulém díle. Je to takto myšleno, my jsme vyloženě objednávali tyto bundy k této kolekci, protože si myslím, že když už tak fakt dohromady a užívat si ten pocit, že to je prostě sladěné, krásné a čisté. Takže tahle ta bundička, já vám ještě přiblížím, tady máme trošku jiné světlo, ono je to takový materiál, který je zvláštní, on je pogumovaný, jakoby je matný, vlastně matný kov. Takže nezáří tak, jak by se mohlo zdát, když jsou ty kovy v lesku. Takže když to takhle jakoby spojíte, tak já vždycky říkám, když paní vyjde z kabinky a udělá se vám jako dobře,
když to zapadne k sobě a ta paní září, tak jsme udělali svou práci výborně. A já myslím, že tady je to mňam. Pojďme se podívat na video, jak kombinovat, i když si myslím, že tato kolekce je velmi lehce kombinovatelná, ale pojďme se podívat naživo na mých kolegyňkách, jak to vypadá oblečené, protože to vydá za 1000 slov. Já věřím, že jste si video užili, protože vybíráme to tak, abyste tam měli různé věkové skupiny, aby jsme se střídali, abyste to tam měli prostě zajímavé to video a hlavně, abyste viděli, že krásně může vypadat každá žena a že to nemusí být vždycky jenom modelka s dokonalými tvary nebo modelka ve věku 18 nebo dokonce 15. Každá žena může být krásná a každá žena je diamantem. A třeba může zářit v našem kožíšku. Ty kožíšky znáte, oni se téměř vyprodali v té camel barvě, v takové béžové. Tady ho máme v nádherném odstínu šedé, opět můžete kombinovat s tímto panelem. Takže kožíšky, které jsou hebonké, měkonké, mají kapuci, mají kapsy, jsou už osvědčené, minimalistické, kryté zapínání, takže tady vlastně ještě hra s šály, šátkami. Skutečně si můžete vyřádit tady na tom kousku. A protože Monary ne vždycky dělá šaty, už se vám to říká, že když se tam objeví šaty, tak pozor, pozor. Toto jsou šaty a svetr v jednom, jsou kouzelné. Výborný materiál, asymetrie, na jedné straně máme vlastně tady lampas, na druhém rukávu pouze takhle kolem konce rukávu, nahrazující možná manžetu, tak je ten nápis. Je zde kapuce, no a co je tu úplně nejlepší, tak je zip, který si můžete takhle jakoby posouvat a právě můžete pod to vrstvit kalhoty. Evergreen. Tyto kalhoty sedí ženám, které mají plnější zadeček, plnější stehna. Vypadají krásně na tvarovaných ženách a jsou velmi pohodlné. V zezření mají vlastně kalhot, ale příjemnost je jako tepláčky. Podélné zipy vás budou opticky zeštíhlovat, takže jsou to takové ty fajn kalhoty a dohromady velmi pěkně nositelné. Když jsme u kalhot, tak u nich zůstaneme. Kalhoty, džíny dělá Monary velmi pěkné, tady vidíme vyštíhlenou siluetu, jediný detail fokus je tady nahoře na kapsičkách, takže tady vidíme zdobení v podobě stříbrných kamínků, černých kamínků, no a celá kalhota je takhle jakoby do tygřího vzoru, já to takhle přiblížím a je to tón v tónu, takže nic násilného nebo výrazného, nic hvězdného, je to pro ženy, které už těch černých kalhot mají dost a chtějí něco jinak. Prodloužený svetr, jiný svetr, zajímavý svetr, mě baví. Mě baví jeho grafika, jeho rozparek boční, vykamínkování. Kamínky jsou také podél celé té kapuce, takže je to hodně, hodně zajímavý kousek. Jak ho nastylujete s legínami, k sukni, uvidíte ve videu. Je to jiný kus, který si myslím, že pro ty, co vyhledávají trošičku jiné věci, tak rozhodně stojí za povšimnutí. No a další miláček. Já vám musím tu kolekci ukázat celou, protože všechno jsem měla na sobě. Je to úžasná kolekce, jsou to nádherné materiály a já musím říct, že tady toto hluboké V svetr, který možná v pozadí vidíte trošku rockovou atmosféru, trošičku punkovou atmosféru, trošičku rozervanosti, trošičku revolty, tak je tam všechno.
velmi hezky ukončený rukáv, jakoby s nápletem, který je tam našitý. No a potom vlastně brand Monary vidíme všude a hladkost vzadu a vepředu vlastně ještě takové jakoby nýty kamínky. To byste museli držet, abyste cítili tu energii toho svetru. Moc pěkné. Ženy, které čekají, až vytáhnou burgundy, tak je tady. Je to ekvivalent tohohle toho roláčku, stojáčku, takže úplně stejné svetry, totožné svetříky, jenom v jiném odstínu. My jsme prostě neodolali a museli jsme vám objednat oba, protože to je skvost. A zase, jak říkám, buď ho zkombinujete do tvrdosti s černou, nebo měkčí varianta s šedou, výborně vypadá k ekry, výborně burgundy vypadá právě k růžové, takže hrát si s tím můžete na plné obrátky. A poslední kus, který visel za mnou, je tato mikina. Milovníci mikin zajásají, protože je jinačí, je vykamínkovaná, má zase trošičku jakoby rozšířený ten patent dole, nemá být úzký na rukávu a vidíme Power of Love, květiny a grafiku. Grafiku, která je ve středu, takže zase bude zeštíhlovat. Tyto mikiny, znovu podotýkám, výborně sedí k plezovaným sukním, k různým sukním, ale můžete samozřejmě kombinovat i sportovněji a městky tímto způsobem. Ukázala jsem vám úplně vše. Ta kolekce je nádherná. Na konci uvidíte ještě video, kde si představíme tyto modely a můžete se zase podívat, jak to slušelo holkám a jestli se vám vlastně líbí tyto kousky naživo. A mně nezbývá, než vám poděkovat. Ze srdíčka vám děkuju za každou vaši objednávku. Vím, jaká je situace venku a o to víc si vážím vaši přízně, o to víc si vážím, že dokážeme být spolu, že se na nás díváte za ohlasy. Já to tady musím říct, moc posílám srdíčka všem, kteří přišli na prodejnu a řekli mi to do očí, poslali dopis a reagovali na to, když mluvím ze srdce, když vás ponoukám k tomu, že láska je směr, který může změnit všechno. Dejte si lásku, dejte už si konečně lásku, dejte lásku ostatním, a všechno bude rázem jednodušší. Děkuju vám. Děkuju. Nemám jiných slov, protože je to krásné. Naše práce nás baví. A já věřím, že tady budeme ještě za rok, za dva. Já věřím, že každý z vás si najde vevnitř, ve svém srdci, svůj vnitřní talent, ať už je jakýkoliv, a rozvine ho tak, aby zažil to, co zažíváme my, když děláme to, co nás baví. Takže to vám přeju a přeju vám krásný víkend a uvidíme se opět příští čtvrtek v 6 hodin na kanále YouTube La Gabriela. No a kdo se chce ještě podívat na naše stránky www.lagabriela.cz, přidali jsme tam pár kousků, pár svetříků z kolekce Malvin, které bohužel tady ještě fyzicky nemám, takže vám je nemůžu představit, ale jsou tam přidané právě nyní a teď pojďte na to video. Mějte se hezky.